příjemné chvíle u monitoru a obrazovek internetové televize Cesty k sobě. Mým dnešním hostem, můžu říct, je léčitel, pan Dobeš z Ostravy. Tam tě. Děkuji. A já bych to uvedl netradičně. Než jsme začali, tak jsem si postěžoval, že po prodělaném covidu mám ještě v těle nějaké svinstvo, když to řeknu upřímně. No a během 10 minut mi ho pan Dobeš odstranil, vyčistil a cítím se jako znovu zrozený. To je úžasná schopnost. Na covid má málo kdo. Kde se to v tobě vzalo? Kde? Tak to je práce od hodně dlouho. To už jsem začal v podstatě v 89. roce, kdy jsem se poprvé oženil. A v té době s tehdejší manželkou se stalo to, že hned den po svatbě se náš vztah změnil. Hodně ochladnul. Já jsem nechápal, proč, co se stalo. No, od té doby jsem začal hledat a začal jsem tyhle věci měnit. No, postupně jsem se dostal k tomu, že jsem začal léčit i zdravotní problémy. Čili začalo to léčení hledáním psychických? Ano. A přešlo to v léčení fyzických? Ano, protože jsem zjistil, že to má souvislost. Ano, vždycky nejdřív ta psychická a následuje fyzická, ano. Že? A výsledkem celého toho procesu bylo, že se po druhé oženil. Výsledkem je... V podstatě ano. No, ono to... Vyzní to tak, ano. Já jsem ten vztah čistil víc než 20 let. Vždycky jsem si říkal, to, co vadí manželce, nebo co mi řekla, že je moje, tak jsem se hledal cesty, jak si to v sobě srovnat, abych já byl v klidu, ať mě to nerozčiluje. A došlo to do fáze, kdy mi řekla, že proč na nic nereaguju, že mi nic nevadí. Zase to bylo špatně. Ale mi už to nevadí, já už jsem byl spokojený. Tak to je, myslím, nejdůležitější, když ten léčitel nejdřív léčí sám sebe. Přesně tak to bylo. A pak teprve může léčit druhé, že jo? Ano. A jakou metodou používáš? No, nejdřív jsem začínal různě, ale poprvé jsem začal nejdřív, až jsem začal chodit na školu dispoziční prognostiky, tak Virguli, tam jsem začal s tímhle pracovat. Tam byly nějaké techniky a až po nějaké době, kdy s lidmi, kteří jsme tam chodili, jsme dělali rodinné konstelace, jestli vám to něco říká, tak člověk, který to vedl, jel do Peru s Petrem Chobotem na 3 týdny na nějaké takové čištění, aby se někam posunul. Mu se stalo, že po půl roce se u něj něco změnilo, začal fungovat jinak a já asi po půl roce taky. A od té doby to používám. Já v podstatě jsem prostředník, který požádá jenom o vyčištění a nechá to pročistit. Ano, sleduji ten proces, všechno, vedu to, ale nejsem ten, který něco dělá. To je zajímavé, že tady doteďka byli většinou léčitelé, kteří prošli různými kurzy a tak, a teď najednou se objeví léčitele, že přijde nějaký impuls, v nich se něco sepne a začnou fungovat jako léčitele. Že? Je to někdo by řekl, je to dar, ale ono to asi si člověk v těch minulých inkarnacích odpracoval, že jo? Já si myslím to samé. Já jsem už na základní škole věděl, že všechno je trošku jinak a jenom jsem hledal cesty, jak se k tomu dostat. Mm-hmm. Ti lidi jenom mi umožnili to, co jsem chtěl. Jo. A když to vezmeme jako z takového klasického hlediska, pracuješ s archanděli, s mistry, nebo s duchem? Já si myslím, že tam jsou archanděle určitě a nějaké vyšší bytosti, já je ani nemám pojmenované. Je jich hodně. Tím myslím hodně ve stovkách. Jo. Protože ty bytosti mají každá také svoje kompetence, dělá každá svoji práci. Nemůže dělat jedna všechno. Já to taky říkám, že ten pán Bůh řídí to univerzum jako firmu, má tam ty ředitele různých odborů, jo, že ano, ta specializace ano. Tam takhle je. Ano, vnímám to stejně. Jo. A
Ono, když je třeba hodně těch bytostí, tak některé nemusí být ani, bych řekl, mohou být třeba z jiných, třeba ze Syrie, z jiných planet. Určitě. Jo. Jo. Protože mezi náma ten COVID, to není žádná legrace odstranit, tam určitě musel fungovat někdo z nějaké technické dimenze nebo z nějaké vyspělé dimenze. Trefil jste to, vnímám to dobře. No. Někdo se ozval. No, samozřejmě, když na to přijde, tak nejdůležitější je svoji práci ilustrovat na nějakých příkladech. Jo? Samozřejmě. Čili kdybys mohl třeba tři nějaké zajímavé příklady, řekl bych nějaký těžce nemocný, pak nějaký psychický problém a pak třeba nějaký vztahový problém, jestli můžeš. Těžce nemocný určitě. Měl jsem člověka, který byl na jípce. V té době jeho syn přijel za mnou, že s ním mám jít na jípku, ať s ním něco udělám. Tak jsem dojel, viděl jsem, že je na kapačkách, že už ani stravu nepřijímá. Udělal jsem tam svoji práci, svoje čištění a jen jsem chtěl po jeho rodině, ať mi zakryjí výhled, ať na mě nevidí sestry. Ať nevidí, co dělám. Yeah. To já u toho nejsem v klidu, tak abych neskončil někde, kde nechci. No a my jsme odcházeli, v té době tam vyšel ještě primář za ním a dal mu nějakou zprávu a řekl, že tam má v krvi nějakou bakterii, u které si není jistý, jestli člověk to dá nebo nedá. S tím jsme odešli pryč. Zašli jsme jenom za roh k výtahům. Řekl jsem mu, ať zastaví, ať počká, že s tím něco udělám. Já jsem to vyčistil, pak jsme odjeli domů. On mi druhý den volal, že ta bakterie tam nebyla. Hned na druhý den v té krvi. Už to bylo pro mě, já jsem si říkal, doktoři mi potvrzují, že mi to funguje. To je pro mě krásné. No a pak jsem tam byl o týden později, znovu. To už začal pomalu jíst, to už jedl polévky, už byl odpojený od kapaček. Říkali mi, že se tam chodí primáři na ně dívat, co se stalo. Pak jsem tam byl znovu o týden později, znovu jsem ho čistil, to už se chystal pomalu domů. A v podstatě za tři týdny jsem byl u něj doma. Už byl normálně v běžném životě. Zemřel po roce na běžnou chřipku. V té době, kdy jsem byl v té nemocnici, mu doktoři dávali 4 až 6 týdnů života. Osobně teda mám v podstatě vždycky největší problém se psychicky srovnat s tím, co já bych chtěl pomoct tomu člověku a co je Boží vůle. Jaký je plán té duše, že jo? Tomu rozumím. Je pravda, že vždycky na všechno se ptám, ne toho člověka, ale zhora dostanu povolení. Nic nedělám proti tomu. Yeah. A je pravda to, že vždycky se ptám, když mě někdo přivede k někomu, koho chtějí spravit, tak se ptám vždycky toho člověka, jestli ten člověk aspoň souhlasí. Já chci aspoň souhlas. To mi stačí. Tak vzpomenu Dařbojana Pandrhola, neotáčíš postel. Ne, už se mi stalo. Ano, měl jsem tu čest se potkat a tam nedělám nic. V tom případě ano, respektuju, nemůžu jít proti tomu, jak to má být. Čili, kdybych to tak zhrnul v podstatě, pokud je to v souladu s Boží vůli, tak jsi schopen vylečit kohokoliv. A cokoliv. Cokoliv. Je to tak. Jo. A je tam ještě zvláštní, že u některých lidí to jde celkem rychle, nemusí, dá se říct, nic dělat, ale u některých, ať se snažím, nepomáhá vůbec nic. Buď je to tím, že si to mají projít, tu situaci, anebo nezměnili myšlení. Já do nich nevidím, takže nevím, co je to, co tomu brání. No a nějaké ty psychické problémy? Třeba deprese, schizofrenie. No, to jsem měl nedávno. Jednoho mladíka, který měl deprese z rozchodu s partnerkou.
Dopadlo to tak, že byl na práškách a zjistil, že čím víc ty prášky bere, tím je na tom hůř. On říkal, že ty emoce v něm jakoby se chtěli projevit, ale byli jakoby něčím udržované pořád dole, aby nevylezly. A čím dále to bral, tím byl na tom hůř. Yeah. Až po toho přinutilo začít chodit ke mně a je fakt, že to bylo otázkou asi 5 měsíců, než se z toho dostal a dneska je bez prášku a je v pohodě. Ale bych řekl, že v takových případech je dobré tomu člověku říct, ať i nadále navštěvuje lékaře, že jo? Já nikomu nebráním, to ne, no. To ne. Pro mě je to právě naopak lepší v tom, že ti lidi potvrdí, že mi to funguje. Jo, no vlastně ano. Já to mám černé na bílém. Já si potřebuju taky přesvědčit, že to funguje. No. Jo, mám taky tu zkušenost, že pak ten člověk postupně snižoval dávky, řekl to doktorovi, že mu líp, snižoval dávky. A pak ten depresiva přestal brát, že? Tak ten mladík tomu přestal brát ze dne na den. No, tam záleží, co bral, že? Některé... Jasně, ano, on toho nebral. Mají setrvačnost, blokují... Nebral to tak dlouho a nebral takové množství. Jo. Jo. Dobře, čili řekněme zdraví psychické a teď co vztahy? Protože hodně lidí má třeba problémy v manželství, rodiče, děti, děti s rodičema. Dá se tam taky něco udělat? To určitě. Já sám jsem si se svými rodiči musel srovnat vztahy. Nebo musel. Chtěl jsem. A bylo to v podstatě pro mě dobře, protože tím jsem v podstatě dospěl. I když v té době jsem byl dospělý. A takže tam ses to naučil a teď to můžeš dělat druhým. Ne? Učím to další. Já je navedu, já jim nějak pomůžu a učím to další. Aby měli to samé. Aby byli sami sebou. Aby byli spokojeni sami se sebou. Na mnohých lidech se třeba podepíše ta výchova, škola, kamarádi, jo? A jdou s velkým handicapem do života. Tam se dá taky s tím něco dělat? Tam to dělám tak, že ti lidi, já chci po nich jenom, ať si zapisují to, co jim vadí ve vnějším světě, co je rozčiluje. A to spolu čistíme, to znamená, když se naladí na ty emoce, já jim je dokážu vyčistit. Mám na to techniky, jak to vyčistit, jak to z nich dostat pryč. A to jsou za mě, co já to vnímám, to jsou emoční vzorce z dětství. To s rozumem a mozkem nemá nic společného. To se ukládá jinde. Do jednotlivých orgánů já to nejvíc nalezám v ledvinách. Ledviny vztahy, že jo? Ano, ano. Nenáhodou. A používáš nějaké preparáty? Třeba když někdo, já nevím, má nějakou nemoc, tak mu řekneš, pij bylinkový čaj, nebo... Ne, v tom se neorientuju, tak do toho vůbec. To nechávám jiným. Já to mám tak, že pokud tomu člověku něco chybí, je jedno, ať jestli to je nějaký prvek nebo něco, já to dodám energeticky a to tam je. Jo. Ano, v podstatě. Pro mě to je rychlejší a jednodušší cesta, než mu, protože tomu člověku, kdybych něco navrhnul, tak nevím, jestli to dodrží. Ano, měli jsme tedy na rozhovoru panice bretariánka, čili ona jenom dýchá, že a pije vodu, nejí. V Praze jich je, myslím, 29 takových. A ona říká, když potřebuju nějaké minerály, tak jdu do přírody a cítím vlastně energetický přenos těch minerálů do těla, je to. Takže ty vlastně děláš to samé. Ano, a já to dokážu poslat tomu konkrétnímu člověku. Jak dlouho máš praxi? 20 let, 30? Já jsem nejdřív byl v zaměstnání, pořád se nenacházel odvahu, tohle v podstatě dělám naplno 4 roky, ale předtím jsem neměl odvahu pořád při zaměstnání, abych měl nějakou jistotu. Jistotu jsem hledal venku a přitom to je o tom mít v sobě, ale je to zas o těch vzorcích, které jsem si nazbíral, které mi rodiče vlastně nějak předali, co je jistota. Mít, v té době to bylo mít dobré zaměstnání, mít kde bydlet a zjistil jsem, že to není jistota. Není, ale nicméně zase jsou takové případy, kdy, ale to jsou lidi asi, kteří nejsou jsou povoleni, nejsou vyvoleni, že
vlastně nemají stálý příjem, tak musí hledat klienty, dělají reklamu a jo, a není to ono, že jo. Dobře, prostě. Ale to z mé strany dělají jenom rozumově. Jo. Kdyby měli v sobě vyčištěné tyhle bloky, byli v klidu v sobě, tak to přijde samo. Mhm. Strachy nás omezují a limitují v tom, aby ti lidi přišli. A jak vidíš nějaký náběh nemocnosti nebo psychického zdraví společnosti, je to lepší, horší? Já jsem v tom žádný rozdíl nenašel. Je fakt, že teď začínají být, a možná, že ano, mladší. No, protože dřív třeba, když někdo měl rakovinu, tak to byl člověk 70, že starší, a dneska máme 40leté lidi s rakovinou. A na rakovinu taky si troufáš? Ano, ten pán, kterého jsem popisoval, který byl ležák, ten měl rakovinu. A kterého orgánu? Játry. To je těžká. To je. To, kdyby nezvládl, tak to nepřežije. A když to vezmeme ještě jinak, člověk, který třeba prodělá nějakou chemoterapii, jo, člověk... S takovýma taky pracuju. Vyčistíš? Ano, vedlejší účinky a udělám to tak, a posílím ty orgány, všechno, tak, aby ten člověk, na něj to mělo co nejmenší dopad. A čistím ty orgány, které jsou vlastně zasaženy jakoby rakovinou. Rakovina je ale o tom, že člověk se užírá něčím a dlouhodobě. Jo. Jenom hledám, co zatím je, co tomu člověku to způsobilo, co to odstartovalo, tu prvotní příčinu. Uh-huh. A většinou ty prvotní příčiny jsou v dětství někdy až z prenatálu. To znamená období, kdy bylo vlastně dítě v děloze matky. Tam hodně to bývá, když se ta matka třeba není schopná rozhodnout, jestli si dítě nechá, a spíš jsou tlaky, aby si třeba dítě nenechala, tak v tom dítěti, v tom prenatalu se vytvoří myšlenka, program. Ano, zanechává to stopy, emoční stopy. Musím dokázat, že tu patřím, cti žádost, že jo? Takže to pak musíš, nebo musíš, opravuješ. S tím pracuji, ano. Jo? Tak s tím mám osobní zkušenosti, vlastně se současnou manželkou, kdy byla těhotná, to jsme taky jeli s jedníma známýma v autě. Byla, myslím, v 5. měsíci těhotenství a my jsme se vraceli, to trvala ta cesta, myslím, hodinu a půl v autě. My jsme byli jako spolujezdci vzadu, začala mi říkat, že začalo být špatně a s tím něco udělám. Tak jsem čistil, pořád není dobré, a viděl jsem, že je bílá jak stěna, tak mi řekla, není to její, tak jsem začal čistit teprve to nenarozené dítě naše. Aha. Já jsem vyčistil, jsem skončil a jsem se na ní podíval, v ten moment byla v pořádku. Hned. A dneska se množí hodně dětí, třeba to není ani geometrická řada, to ještě nějaké prudší autismus třeba. Množství říkají, že to je třeba následkem očkování v raném věku. Dá se s autismem něco? Může být. Se vším se dá něco dělat. Při té práci vidíš ty energie, nebo je jenom cítíš? Jakdy. Někdy je vidím, cítím. A nejenom to. Tam je toho kolem toho víc. Co se tam děje. Je tam veselo, že jo? Někteří lidi po mně chtěli, ať jim řeknu, co se děje. Já jsem říkal, nechtějte vidět, co tam všechno je. Ne vždycky, ale občas je tam něco, co by se jim nelíbilo. No, to je to už, tady říkal ten Ondra Horký, že vlastně, že na ty zlé musí být ti druzí na to zlo, že jo. Kdybys měl našim divákům doporučit, dát nějaké dobré rady do života, jak se dle tvé zkušenosti třeba vyvarovat, ať už třeba těch nemocí nebo problémů, a nebo třeba jak dospět k tomu, aby ten člověk, ty dary, které si vypracoval v minulých životech, se mu teď projevily, že jo? Protože
Hodník máme, ale neprojeví se. U mě, co já radím, je nejdřív začít vůbec měnit svůj slovník. Že slova nám přitahují do života situace věcí. To znamená bavit se o tom, co chceme, a ne o tom, co nechceme. A, nebo když už co nechceme, tak bavit se o tom v minulém čase a co chceme v přítomném čase. Že tím, co říkáme v přítomném čase, si přitahujeme do života. A jedno, jestli to je vyřčeno nahlas nebo v duchu. To má stejnou sílu. Jo. No, mezi náma, a co říkáš na sliby? Jo, že třeba, já nevím, lidi si slíbí něco a mají za to, že je to nám puštěné takhle do větru. Ne, že jo? To není. To jde za nima. Já říkám, radím lidem, ať neslibují nikomu nic. Je to lepší udělat překvapení, než někomu něco slíbit a nedodržet. Ono to neodejde, to nezmizí. Jo. A je to příčinou mnohých problémů, že jo? Je to tak. A třeba může být, že člověk třeba v minulém životě slíbil věrnost někomu a dneska v tomhle životě třeba v jeho firmě dělá za pár šupů a není schopen odejít. Je to tak. To taky řeším hodně často, tyhle sliby. A některé sliby jsou vynucené. To znamená, slib mi, že pro mě uděláš to a to. A ten člověk řekne, jo, a je to tam. Jedno, i když to neřekl celé, jenom to slíbil, jakoby přikývnul, v podstatě slíbil. No, mnozí lidé třeba v minulých životech, bylo to módní, dali slib chudoby a dneska se diví, že pořád nemají, že jo. A ten slib trvá nad nima, dokud ho někdo nezruší, že jo. Je to tak. Měl jsi takový případ, že jsi někomu zrušil nějaký slib nebo přísahu? Nejenom sliby. Tam jsou sliby a někdy je to prokletí z vlastního rodu, z vlastní rodiny, od druhých lidí. Těch možností je tolik a tolik. A co démoni a černé bytosti a podobná havěť? Taky s nima popracuješ? To jsou bytosti, které vnímám běžně a nepřijde mi to nic zvláštního. Já se s nima nebavím, je pošlu tam, kam patří. No, třeba mám zkušenost, že třeba je nějaký vztah a je tam nějaký černý a ten vztah systematicky ničí, že jo? Setkal jsi s tím nějak v tomhle směru? Že ten černý kazil tomu člověkovi, já nevím, práci, kazil mu vztahy. To ano, ano. A může se takový černý nebo démon dědit? Že třeba... Tak to mě ani nenapadlo, že by to mohlo být takhle. Já pokud to najdu, tak to posílám pryč. A... Jo. No, je to, no. Dá se to, že se dědí v rodině. Tak to záleží, to může být způsobené prokletím někoho, nebo... Jo. Hodně se to děje od žen vůči mužům. Protože nemají jinou možnost, jak tomu muži vzdorovat. Tak aspoň tímhle v sobě ho potrestají. Ano. A vidíš, to je taky otázka. Já mám pořád pocit, že ženy jsou v tomhle směru dál než muži v tom duchovním rozvoji, v těch schopnostech, mnohdy právě i těch negativních, že třeba proklejí. Když muž prokleje, většinou se třeba moc toho nestane, když žena, tak je to docela drsné. Mm-hmm. Je to tak. Mm. Ale ženy jsou, já nevím, mi to přijde, že jsou od přírody víc učenlivé, víc jakoby chtějí se měnit. Je fakt, že za mnou chodí více ženy než muži. Jo. I když teď už se to začíná trošku zlepšovat, ale pořád je to málo, hodně málo. Muži mají zajeté svoje koleje a nechtějí nic změnit, jsou pohodlní. Ty jsi očividně praktik. Hodně lidí třeba střídá jeden kurz za druhým,
udělá si třídenní kurz, dá si cedulku, že léčí, nebo čtou, nebo mají inspiraci. Máš taky nějaký vzor, nebo... Vzor čeho? Nějakého léčitele, nebo duchovní bytost, nebo jestli nějaká knížka? Dá se říct, ano, vzor bych měl ve Františku Bardonovi. Franz Bardon von Toppau. Jo. To mě hodně chytlo. To byl mistr nad mistry. Ano. A jedno důležité varování, aby člověk dělal jenom to, na co má schopnosti. Že jo? Jakmile se pustí dál, než má schopnosti, tak ho smetou. Já to vím. Taky. Já to vím. Jo. Já se toho držím. Uh-huh. No, to můžeme tady oba teda divákům doporučit ty jeho knížky. A on má i písemně o geniech merkurské sféry. On ty sféry samozřejmě navštěvoval. A má popis. Člověk si to může, když má kamaráda astrologa, vypočítat toho genia. A má tam obrázek k tomu. On má u všech těch nadzemské sféry a další obrázky těch bytostí, symboly. A když se pojde na ten symbol a naladí se a přijde jeho chvíle, tak pochopí, jaký je jeho tady úkol. Je to fakt úplně super. Mm-hmm. Jo? Takže Franz Bardon... Bohužel ne ve světě slavnější jak u nás. Ve světě jsou kluby France Bardona a v Česku jako... Mě hodně uchvátil jako to, co uměl, co jsem si o něm přečet. Krásné. No. To jsem říkal, to bych chtěl umět. No, já mám pocit, že dokonce Hitler chtěl... Je to tak. ...k sobě. On odmítl, že jo? Ano. Proto skončil v koncentračním táboře. Jo. No. Takže to máš dál opravdu dobrý vzor. Takže já bych ti poděkoval. Opravdu jsou lidi, kteří dokážou tady třeba hodinu mluvit krásně, všechno, ale výsledky nejsou. Ty mluvíš stručně, jasně, ale máš výsledky, takže o to bych řekl, si tě víc vážím a si cením to, že jsi přišel. Děkuji.